Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak jednoduše zapnout tmavý motiv pro váš Google. Jako první věc spustíme Google Chrome a přihlásíme se k našemu účtu. Pokud ještě účet u Google nemáš vytvořený a chtěl bys si ho vytvořit, koukni se do popisku videa, dám ti tam odkaz na video, kde účet společně vytvoříme. Pokud jsi úspěšně přihlášený, přejdi na stránku google.com a následně v pravém dolním rohu tvého monitoru klikni na možnost nastavení. Zobrazí se ti podmenu a zde můžeš vidět poslední možnost, a to tmavý motiv, u kterého máme momentálně napsáno vypnuto. Když na tuto možnost znovu klikneme, po malé chvilce se nám tmavý motiv aktivuje a nyní budeme mít náš Google Chrome v těchto tmavých barvách. Toto by bylo pro video vše, společně jsme si ukázali, jak nastavit tmavý motiv pro váš Google, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.